Tak čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Thief. Tentokrát už možná posledního, uvidíme. Každopádně je tady boss fight. Vůbec nevím, co mám dělat. Takže jdem na to. Wow, ty jsi kokot! Co to je? K čemu to je? No, nestihl jsem to, že? A jsem mrtvej. Dobrý! Jako dobrý, v pohodě. No, to je hovado. Mě zabije jako na jednu ránu, mi chcete říct. OK, v tom případě je to v pohodě. Nenajdeš ani hovno, ty hovado. A nevím, co to... Ty jsi kokot! To snad není pravda. To mi neříkej, že tady budu takhle načítat, furt tak debil. Ty hází to sem pěkně jako. Debil jeden. Ohnivej šíp, to je super, no. Nemůžu ukládat, že? Nemůžu. Ne. Dobré, už mě nevidí. Koho mám pozorovat? Aha! Nečum na mě. Jo, tam si se mám dostat pryč. To mám asi otevřít tímhle. Nevíš vůbec. Co jsem si teďko pomohl, že jsem to otevřel? No to je prostě kokot. On mě jednou uvidí a už jsem mrtvý jako. Ty vole, to je docela fofr jako, a jako ultimátní borec, ty vole, docela. Já bych ho mohl jako sejmout něčím, ale... Jo, aha, ono to tady má víc těch, že jo. Já tady ustřelím tuhle pochodeň, to tady není. No ne, nevidíš mě, nemá šanci. Ten ve tmě, ty hováde jeden. On to... Teď mě viděl a nevím proč. Tak, dobrý. Dobré, dobré, dobré. Ještě tam s tím potřebujeme otočit. Ty vole, už to se zkouší. No ty vole, střelil přímo do mě, že? Ježíš, to je kretén! To si děláš prdel, ne? Co to je za boss fight, pochcanej? Já se k němu ani nemůžu dostat, jako že bych ho sejmul něčím. Ty vole, tak tohle bude dlouhý fight asi. To snad není pravda, ty vole. Co to je za misi jako? Co? Jo, to vymyslel, ty vole. Jaký kokot. To si děláte srandu, ne? Střetni se s ním nebo ho nech být, vole, no já bych rád. Co pak můžu, když tady střílí jak retard, vole, nějaký příblblej. Že to sem vyšije, vole, že jo? Jo, teď to otvírám. Už mě vidí. No, to víš, že mě viděl, no. Dělej, běž ty hovado! No, neprolezu tudy. Ne, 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 nemám šanci. Jo,
Že mě trefí, viď? Přes ten... Jo, mě nevidí teďko? Ne, nevidí, on mě ztratil. Ej, ty pochodně jsou tady hodně na hovno. Potřebuji ještě to dootevřít teda. Tak pojď, pojď. Jo, teď střílí někam do řítí. Dobrý. Teď ještě to druhý. No ty kráso, to je pokusů, ty vole. To si děláš prdel s ním země snad. Ježíš, to mě tak nebaví nikdy, tyhle mise, prostě. Jak prostě je OP, jak cip, a vy prostě nemáte absolutní šanci vůbec tomu vyhnout nijak. On to prostě jen tak zkusí střelit, prostě. Dobrý, tak to se mi povedlo. Na poprvý. Kam budeš střílet, ty idiote? Támhle, jo? Je to druhý kolo, vole. Na druhé straně, že? Někde. No prostě... Ty vole. Ty seš zmrt, panáčku. To je neuvěřitelný. Já vůbec nevím, kam střílí. Jestli jako má nějaký, nějak to, jako že to zkouší, nebo... Bych se aspoň mohl schovat za ty, že jo? Nemůžu ale. Střílí dvakrát do jednoho místa, že jo, skoro. Přeběhni to, dobré. Ty vole. Hej, já to seru. Já to prostě seru. Ty vole, co to je, jako? On střílí úplně kolem sebe všude. No to bych se rád vypařil, vole. A jak to mám si udělat, nevíš? Ty debile. No. Tady to otočím, to otevře jenom ten horní. No. A teď se potřebuji dostat tamhle, vole. A tam se nedostanu, protože on, mě, on to zase měl znahulí, vole, od někať. Hele, hele, hele. A jsem mrtvej, sledu, jo? Ne, dobré. Dělej. Ježíš ne! On je tady ještě zámek. To si děláš prdel! To si děláš prdel! To si snad děláš prdel! Já to nemůžu uložit. Abych na to měl klid, že? Na co bych to ukládal? Není potřeba. Ty vole. Ty ve, ještě ten zámek je hard jak cip. No a je to. Nic, lidi, já to udělám za kamerou. Já na to nemám nervy, ty vole. Konečně, ty vole. To je neuvěřitelný. No to byla tak debilní mise. Neuvěřitelný. Hlavně, že už je to za mnou. Ty vole. Fuj. Pane bože. Jděte mi s tím k šípkům normálně. Chceli jste ještě vypáčit ty dveře. A otevřít je ještě. Takže... Zavám tam les. That sea air I can smell. The exit must be near.
Takže super. Hlavně, že jsme tady, ty vole. A máme to za sebou. No maj, já si myslím, že z toho zblázním. On mě pak zabil ještě jednou a pak už jsem to udělal, takže to docela šlo. Ale... Duven bleed. Nejsem tady sám, jo. Super. Jsem rád, že tady nejsme sami. Aspoň bude sranda nějaká. Že? No jo, ty vole, už je tady kretének jeden. Nechutnej. A nevím, kudy chodí, že? On se bude vracet teďko, že jo? Ne, dobrý, jde dál. Takže my taky. Tudy asi ne. Jdeš ještě dolů, jo? OK. Co máme udělat? Najdi cestu z tunelu. Přes tohohle odsasa, že? On těma dveřma nepůjde, že? On se bude vracet teďko. Yes. OK. A kam se mám zašít, aby mě on neviděl? Tady to nikam nejde. On tady asi nějak bude chodit, že jo? Počkáme si tady, až ho uvidíme. Boždínku. To jsou krávoviny. No pojď ty, hovado. Akorát nás zdržuješ. Chodíš sem až ne? Jo, počkat. Jo, jde. Dobrý. Jde sem, já ho tady musím obšlihnout někde a pak ho oběhnu nějak. Dupej ale, ty vole, ty hnusáku. Plešatej. Nechutnej. Kudy půjdeš, vole? Půjdeš tady rovně nebo doprava? Pojď. Mám, bože můj, vole, Slendermani se přemnožili tady. Ježíš, jak je rozvážný, že? Ty pohyby prostě. Dělám pohyby. Rukama, nohama. Půjdeš doprava nebo rovně? Jdeš rovně, viď? Ne, jde sem. Ne, teď mě neuvidíš, vole. To víš, že mě viděl. Ale dobrý. Neví, on neví. No, on neví, dobrý. Ježíš, to mi nedělej, tyhle zámky debilní. Bože. Ty vole, dělej. Ať jsme v hajzlu tady odsaď. No tak, otevři to. Zavři to. Kráso. To je v prdeli. Začínám být vysoce naštvaný jako na tuhle hru, protože začíná to být čím dál tím horší a kaká mě to trošku. Můžeš jít do prdele tady odsaď. Jdi do hajzlu. O. Do hajzlu. On to ví, ty vole. Vidím tady totální hovno. To vám můžu říct. Zase otevří zámek, že? A on tady zas chodí. Pojď, ještě jeden. No. Super. Ty vole, to je hrozně zlouhavý tohle. Tak a zavři to. Dělej, zavři to. No. Bože. This boat, the Graven have been busy. Another of Orion's grand ideals that'll never float. Ty krávo. Co, máme jít dolů? No, asi jo, že?
Co to zase je? Super. Aspoň, že tady jsou lidi, ty vole. Ty miláškové jsou nechutný. Aha, tady se to dá někdy prolézt někam. OK. Super, dáme si šplhačku trošku. Šplhačka a la Tomb Raider, Assassin's Creed nebo cokoliv jinýho. Ty kráso, ale jsem z toho na prášky teda z téhle hry už. Čiže by to být trošku nepříjemné jako. To víš, že sem jde ten kokot. Takže si to uložíme. A dáme mu po palici asi. Ne, prostě on ho nemůže praštit po té pembeřici, vole, aby tam chcípnul. Kokot! Mě uvidí zase. Nečum! No. Jo, tady má střepy. A mě slyšel, že? Až tady půjdu. Hovado jedno. Teď se nebude svítit prostě. Tamhle taky ne, vole. Oh shit, oni jsou tady dva. No. A teď půjde sem to rozsvítit, že? Že půjde sem? Běž do prdele! No, ten šel do hajzlu. A ty půjdeš kudy? Tudy, dobré. Dobré. Neviděl, akorát nevím, kde je ta past, ty vole. Každopádně tady je jeden šulin, který ho budu muset asi kuchnout. Každopádně asi to uložím, zase. Dobrý, nebudu ho muset kuchat. Klidu. The man that Orion's running from. Would he save us just to abandon us? Do you doubt Orion? Hasn't he given us all that was promised? All. All and more. Now we owe him life for life. This man in black won't be the last. Je tady moc světlo, je tady světlo. Kurňa, je tady světlo. Where does a common bond man learn those fancy speeches? Or how to drive out sickness? He's no. Co mám dělat, no? Vyjít za dveře, vole. Zavřete si tam, kuci. Dělejte si, co chcete, vole. He fought for us, for his people. Look to Jacob, Sally, all those who gave their lives. Jestli jsme mídlo, vole, co to je? Aha. You'll see, brother. When our banners hang from every tower in this city, you'll see. Jo, tady tudy nahoru. Šup. Ty vole, jsme z toho venku, ne? Co? Ty vole, ještě jsem nenahrával dál, protože bys mi to nahrával ještě se teďko. Takovou jezdí ta loď? Co to je prdel, vole? Co to je? Za borca tam. Kouky, každopádně my se musíme dostat někam. Fuh. Co je to tady, vole? Jde to sem, ty vole? Tady nepotřebuji být. Kašlu, vole, já jdu dolů. Tyhle z těch, vole, z klíše nechci. Ty mě můžeš vidět a když mě uvidíš, tak co? Neřekneš to nikomu, že ne?
Co mám dělat, vole? Have a look. Obchodník! Pozor na něj! Se širokou hlavicí, hele, co se nám bude hodit? Jo, nemáš toho moc, ale. Dusivý, vodní, jen mi to nandej, ozubený, ano, výbušný, ano. Ten je trošku dražší, malinko jenom. Ohnivý šíp. Šíp slanem, tupý šíp, za jedno jenom. Oslepující bomba, mák. Co to je? Tak nic, dobrý. To nám bude stačit. Enjoy. Díky. To si teda užiju, vole. No jo, jenže jak se tam leze. Když tudy to nejde, tak kudy to jde teda? Jo, tudy! Přes bedinku, viď, pěkně. No jo, proč by ne? Mám se zase, ty vole, obíhal celý jak kokot. Wow. Je to kruté, jako. Je to velice kruté. A jsme tam. Najdi Orion a Erin. Oriona. Asi čokoláda Orion. Možná. Něco takovýho. Ty vole. Čuky čuk, kdo je tam? Nikdo? OK, jsme rádi. Přelez tam, dělej. Tak. Fuh, už to chci mít za sebou tu hru nějak. Abych vám pravdu řekl, jako. Začíná to být celkem kruťoučký, jako. No jo, pěkně drápkem, že? No jo. Tak. Ty to umíš, ty jsi ale tak šikovný chlapec. Tak, pěkně tady přelezem. Tady se pustíme. A jsme tady. Tak, OK. Co pa tu máme? Žádný nepřítel nikde, ty vole. Se mi nelíbí, vole. Vypadá velice podezřelé, jako. Jsem to zakřik, že? No dostaneš jí do palice, jestli sem vylezeš, jako. Chyba! Hovado! Blbý, vole. Neměl jsi tam bejt za těma dveřma. Jsem tě nestihl varovat. Co je tady? Aha. Proč zase nemám mapu? Sakra. Mapa. Ukaž mi. Někudy se tam dostanu, že? Někudy tam prostě půjde, vole. Jasně. Kudy, že? Nebo nějaký blbeček, tady je další blbeček, vole. Ještě tady je zase. A každopádně musím určitě dolem, no. To je úplně jasný, ty vole. Ty tam chcípneš, kamaráde, já už na vás sedu, vole, abych se tady s váma kakal, vole. Ty týfování tady. Naser si, chápeš to? Drž tam hubu, já jsem ho netrefil. Co? Ježíš, no nádhernej. Já mu rozprskla hlavička, vole. Viděli jste ho? Bylo tam další žlutý oko, hele. Vylez, tě nevidím. A vyplejtvám to na ně, to víš, že to na ně vyplejtvám. Asi toho nebojím, jako. Hajzle jeden. Drž hubu! A kurňa. Ahoj! Kluci, počkejte. Potřebuji jenom dostat. Kluci, tady nějaké kolo na křečky. No co to tady je? Jsem tady hezky v oběh. Ztratil jsem je. Jo.
Ještě mám výbušný, kuci. Nechtějte mě nasrat. A zápalný. A nebojím se je použít, jako. Já furt nevím, kudy se na to mám dostat, ale... Nahoru. Po tom kole těžko, že jo? To je blbost. Někdo vidí, nebo? Nevidí mě nikdo, ne? Ty, jak se tam mám dostat, pro boha? To je zachytáky zase. O? Má to zadarmo. Ty dostaneš výbušný do držky. Come to me, mrd ho. No a je to. A máme klid? Ty vole, parádička, že? Takhle se to dělá, vole. Ty kráso. Sice nemáme už náboje do ničeho. A, už jsem našel ty schody. On tady možná ještě někde bude, hele. Ještě máme dva šípy, že? Nebojíme se je použít. Moment, moment, co to je? To je jako tudy mám vylézt, jo? Nebo kam to vede? Ale asi jo, že? Nebo ne? No musí to tudy vést, protože jinak bych sem asi nechodil. Jo, asi se tudy dostanem dál. Ty kráso. No mazec prostě, mazec. Takže F5 opět. Ty, to jsme zase tady. Tudy to jde někam nahoru. Jo, ne, už jsme blíž. Jo. Super. Už jsme, se přibližujem. Jo, tudy se vyleze nahoru a jsme tady. Co to je za výtah? Co to je za zvuky hlavně? Co mám dělat? Oh. Hajzle jeden. Oh. Ne, víte, co udělá kočka, když si zaženete do kouta? Zabije vás, vole. Ne. Ty jsi do mě střelil. Tu máš, vole. No nemůžeš střílet, když do tebe mlátím. No ne, ne, prostě ne. Au. Co ty děláš, ty? Blbečku. Já tady mám nějaký nevyřízený už s tím kokotem. No, tak mi vylište. Ještě mi říct. Ne, asi. Jak bych nemohl být mrtvý asi, když mě zabili, že? Oh my god, tady jsou nějaký dveře, vole, jdu dveřma. To seru, aha. Nečekaně, nečekaně, že? Cípni. Blbou nejeden. Blbej. Zase tady budu se srát, ty vole, celý... Zase 2 hodiny, vole, než tady projdu, ty vole. To je vřití tohle. Již tady další? Neotevře ty dveře, že ne? A já je otevřu, ale. Kuk. Kde seš? Ty šmejde hnusný. Hde sem, že? Uvidí toho mrtvoláka? Nic nevidíš, prostě. Po hovnu ti to je. Tady umřeš taky, vole. Peš to? Drž hubu tam. Ty mrzáku jeden. No, tudy je mi to hovnu, že? Úplně ale. Ty vole, proč jsem sem šel teda? Když tady se nedá jít nikam.
Equipment, ty vole, nedá se tady nějak? Oh! Nazdar, kluci, jak to jde? Nemám jak čím odlákat, že? Mám dva výbušní šípy, že? Co tohle je? Aha. No tak to nestihnu. Sem nemůžete, viď? Vy jste lami. Jo. Pozor! Páně, co hází, vole? Na srdci. Ty taky, vole. Hovada jedny. Si myslíte o sobě, vole? Nejasi. Co to tady hoří, vole? Co to je? Aha, to jsem dobře zapálil, no. Nehoř, smrdíš. Bože. No. Je mrtvej. Úplně mrtvej. Nevím, kolik natáčím vůbec. A je mi to jedno. Je mi to jedno. Ne, vedle. Oh, dobré, ty vole. Ale jako tahle hra fakt jako... Není to prdel teda, to vám řeknu. Zvlášť ne, když chcete být, vole, týv, vole. Nějaký, vole, asi, vole, ne, vole. Co to bylo za zvuk, ty vole? Jo, tím se můžu krejt? Jakože... Asi. Zřejmě. Tady nějaký bubák? Tak co, už jsme se nalodili? Nebo ještě půjdem 2 hodiny, vole? Ne, půjdem 2 hodiny ještě. Nepůjdem. I'm not here to kill anyone. Why do you continue this pursuit, Garrett? You want the primal for yourself. I don't care for the energy. I want the girl. Give me the stone. Return it to me and I shall anoint you so you can feel it. It is beautiful, Garrett. You won't save people from the gloom, Orion. You'll just turn them into monsters. You of all people should understand, Garrett. Betrayed by my own blood. He locked me away and destroyed my life as our father did. My brother never deserved such power. People look to me now. Old men, bitter, greedy. Fighting over power like dogs with a bone. I will not be pulled. I will not be pushed by anyone. I have the primal now. And you, the one who I thought I could trust, even you want the power that I have. Not for the same reasons, Aaron. No. The power's killing you. Oh, so now you care. I always have. I don't believe you. I don't believe you! Oh my god. Další boss fight. Já to seru. To si děláte prdel. Oh my god. Bar, unless I draw the primal. Ne, ne, bude boss fight, je to dobrý, ty vole, už jsem myslel. Kurňa. Jen si kecej. Nic, lidi. Pšt. Uvidíme se u dalšího dílu. Každopádně mě už to začíná být šofl.
Takže díky za shrnutí, za lajky, za komentáře a uvidíme se zase příště. Takže zatím. Čau!